Hezký den, já jsem Irena Honzáková a tohle je Bára Wolfová. Obě jsme poradkyně programu Metabolic Balance a já ještě navíc pracuji jako lektorka vaření podle principů Metabolic Balance. A dnes bychom vás rádi obě pozvali na náš další kurz vaření, tentokrát na téma hlíva ústřičná, šitake a jiné houby. A jestli chcete vědět, co budeme připravovat a trošku nakouknout pod pokličku, tak Irenka vám teď poví, co si pro vás vlastně vymyslela dobrého. A ukážu vám, jak nejlépe ugrilovat hlívu v celku, co dobrého se dá připravit ze šitake, jak chutnají portobello. Naučím vás, jak připravovat tortily ze žitné mouky a také vyzkoušíte, jak skvělá může být i pizza ze žitné mouky. A navíc vám ukážeme, co dobrého si můžete připravit z ořechu. No a také si vysvětlíme, proč některé houby se řadí do skupiny bílkovin a jiné zase do zeleniny. A také si více povíme o rozdílu mezi bílkovinami rostlinného a živočišného původu. Takže objednejte se na kurz vaření, který pořádáme ve středu 15. února. My se na vás moc těšíme v naší krásné kuchyni v centru Cordeus v Praze 6. Uh-huh. A objednat se můžete tedy přímo na recepci centra Cordeus anebo vyplněním formuláře na našem webu www.cordeus.cz v kalendáři akcí. Tam tu akci najdete. Takže těšíme se na vás.